Kluci z Prahy? Nový video. Máme hlad? Tak jdeme žrát. Nějakou chalku. Od všech známých a kamarádů v Praze jsme si nechali doporučit ty nejlepší deserty, co se tady dají sehnat. Takže jdeme chutnat a jdeme si to užít. Tak zrovna tohle je moje oblíbené místo, kam jako vyrazím, když mám pocit, že jsem moc zhubený. Nemůžu se dočkat, tak si to dám někam spapat. Už jenom podle barvitý krabičky, brčka, ubrousku a vlastně celého designu té cukrárny. Poznáte, že tohle je hodně exkluzivní. Vypadá to jako donut, těsto to má jako croissant a není to ani jedno, je to prosím vás kronat. V New Yorku je to extrémní hit, stojí se tam na to obrovský fronty. Tady naštěstí fronta nebyla. A já musím přiznat, že sem chodím docela často. Tomíku, vem si svůj. Než těho vosa sežere. Až budete v Praze, tak tohle rozhodně musíte zkusit. Můj oblíbený tyhle ten pekanovej. Ty máš jaký teda? Mám Kinder. Ale některý jsou plněný, některý máš polevu. Já myslím, že tyhle ty zrovna mají jako obojí. Krásnou dobrou chuť. To ráno už nemůže být lepší. Ne! No hele, jasně, je tam i náplň. Je to strašně, strašně dobrý. Jako, já reálně asi neznám lepší, sladší věc, která by se dala koupit tady v Praze. To dneska ostatně asi zjistíme, ale jako, já jsem spokojený už teď. No tak. Ekologie je nejlepší ekologie. Bomba. Že jo? Líbí se ti to? Jaký je tvůj názor, kámo, na mé ohebný brčko? Žijeme v době papírových brček, pití kafe, skrýnku už nikdy nebude jako dřív, je mi líto. Já mám ale taky hlad. Ne, to je nenáhleďák. Ne. Najíš se potom. A hlavně u tohohle videa si myslím, že se budeš modlit, aby jako si toho jídla měl mít. Že nás čeká ještě 4 restaurace. Jinak vím, co řeknete, vím, že podobný video točili i kluci z Prahy. Jenom jako, já nevím, jak to máš ty, ale já třeba na český jako deserty, věnečky, indiánky moc jako nejsem. Takže proto tady máme mezinárodní ukázku toho, co se dá sehnat v Praze. A jaká je hlavní výhoda? Nejsme sponzorovaní. Takže si můžeme říct úplně, co chceme. A reálně nám to doporučili kámoši, přítelkyně, anebo to máme rádi fakt i my. Upřímný video, kámo, to se na YouTube neděje moc často. U jiných youtuberů, u nás samozřejmě každý den. Jdeme další. Dostali jsme doporučení na prý nejlepší buchtičky ze Shodo v Praze. Ten podnik se jmenuje Shodo, oni je nemají. To je, když se otevřeš steakar, nemáš tam steak nebo burger, nemáš tam burger, kámo, proč to teda děláš? No, oni změnili menu, prý budou mít zase až na podzim, tak se asi vyrazíme na podzim, ale... Se nepřejmenujete teda, no? Tak jdem jinam, no. No tak když jsme měli chuť na ty buchtičky za Shodo, tak jsme dostali jiný doporučení na Prahy, zase nejlepší buchtičky ze Shodo v Praze. Rozhodně jsou to nejvíc fancy buchtičky ze Shodo, jaký jsem ve svém životě kdy viděl. To teda. Tomáš má lívance, jsme v Kampa Café, to strašně moc kražáků, strašně moc miluje. Je to tady fakt hezký. No a jak dlouho jste měl buchtičky ze Shodo, kámo? Já... Hodně dlouho. 10 let. Jako já pár let rozhodně taky. A takovýhle s touhle červenou, nevím co je, ale vypadá to dobře, jsem rozhodně nikdy neměl. A jako s ovocem, kámo, to je nádherná kombinace s kytičkou, která nevím, jestli se jí nebo ne. Tak počkej, jako dipneš, víš co, to je jako, to jsou jako fondy prostě. Dipneš doprostřed, dáš tam trošku červenýho, Jako tady u toho jíš hlavně očima, kámo. To prostě tak nádherně vypadá, to ti nemůže nechutnat. A ještě samozřejmě tady mají signature Kampa lívance, tady s javorovým sirupem. Tohle je velice uspokojivé. Hodně nadejchaný lívanečky. Jako ty jsou možná ještě lepší než ty buchtičky, jako než by buchtičky byly špatné, ale lívance jsou teda jako hodně dobrý. Jinak ten interiér je tady fakt jako hodně pěkný, chápu, protože jsem většina jako fancy pražáků chodí. My jsme se chtěli se nás zeptat, ta kytka se dá jíst nebo nedá? No tady kolega totiž to má hrozně várát, takže... No pojď, úplně se nemůžu. Ty tě vyhodí, ale víš. To je hrozný prase. Každý se tady na to ptá, ale jaký to bylo? Kytkový. Jdu teda babičce zahradu. Hele, mě úplně nevím, jestli někdo bude soudit nebo ne, ale jako samotný Shodo jíst jenom tak ležící, to je nejlepší věc na světě. Myslíte si, co chcete. Asi jdu v klidu jít své Shodo. No tak kdybychom jídlo hodnotili podle toho, jak rychle ho sníme, tady úplně zmizelo a jdem dál, takže sem ještě určitě zajdem. Za to, Míku, tvoje hodnocení? Výborný to bylo. Už jsme měli ty kronaty, teď je čas na ten originál, což jsou donaty a máme restauraci, která má výjimečných 4,9 hodnocení. Ještě jsme tam nebyli, jsme to hodně zvědavej. A tamhle to je, tak jdem. Hlavně jako donaty prostě nemůžou chybět, když se bavíš o desertech, že jo? To prostě to je Amerika v Česku. Splněnej jsem. Když máme rádi dezerty, dělá to z nás dezertéry. Nepodporuju válku. Nejlepší donaty ve městě, ručně dělaný.
Tohle prostředí je naprosto nádherný, jako mi se tohle z toho podniku hrozně líbí, že se jako cítíš prostě, víš co, prostě dej si sednout na, jako na sladkost. Cítíš jako chlap. Jako, ty mě soudíš, nebo jako, mně se to líbí. Jo, pojď 23, kámo, já tě nesoudím. Víš, co se mě líbí na, jakoby, donutech, co se děje v Česku? Já jsem teď byl v New Yorku, že jo, tam jsem chodil strašně moc do Krispy Kreme, tam nejpopulárnější donutárna. A měl jsem oblíbený donut, který se jmenuje Blueberry Glazed Donut, jo. Tady vidíte záběry, jak jsme to krásně jedli v New Yorku a ty donuty, řekněme, nejsou vizuální. Kdežto tady můžete vidět, že jsou fakt jako hezký. Já mám něco, co se jmenuje La Bomber, je nahoře popcorn, to jsem ještě neviděl. Ty máš klasiku, ty máš Boston Cream, že jo, takže ty by vlastně všechny měly být plněný. A dupy, co jsi to vzal? Rafaelo? Ten vypadá tak jako Rafaelovi. A všechny jsou plněný, a tady to vidíš z druhé strany, jak prostě ta náplň chce ven. Já nezávidím to, že se někdo na tohle video kouká a nemá u toho něco dobrýho. Já myslím, že to nikdo nezvlád, že už to buď jako jste vypnuli, nebo jste si vyžrali z ledničky všechno, co jste měli. Takže pokud právě jíte, krásnou dobrou chuť. No a my si jdeme užít naše donatíky. Donat jim vidličko jenom kvůli tomu, že jsme ve společnosti. Ale jako... to donatový těsto je strašně dobrý. Náplně je tam fakt hodně. Kombinace s tím popcornem jako exkluzivní zážitek. Tak co, dupy? Mega dobrý, jo. Mně se líbí, jak prostě mužný dupy s vousama a prostě tím jeho vizuálem. Ano. Z tohohle si kámo hodí profilovku na Facebook nebo někam. No, my jsme si dali taky něco tradičního českého, tak je čas na nejlepší trdelník v Praze. Teď sám to nemůžeme Jankovi udělat. Snad tady ty vole nikde není. Ty vole, je zdraj, dělej Janek! To jsme my youtubeři, samý vtípky. Ale hele, dáme si něco jiného tradičně českého a ještě se vyfotíme. Jasně. Další věc není restaurace. Je to spíš taky street food stánek, ale jako rozhodně typický český. To je bez debat. Jo, a vybíral to Tomáš, a prosím tě zabere, jak je oblečený, jo. A nejme tričko, japonský kartose, no, to je. Typický Čech, kámo. Typický Čech, ano. Nevím, kámo, co hledáš, jsem tak klasický ano. Čech. Ano. Nejlepší věc, ne, si musím koupit. To, co máme tady, je, Tomáš, musím řekni mě to, jak jsi to říká. Tajaki, což je ta rybička nahoře, že jo, to je typický japonský desert, proto jsme říkali, že to bude typický český, chápete? A teda je to plněný červenýma fazolama, je tam teda zmrzlina, tady máme maču, tady máme, ty jsi dával jasmínový čaj, tady máme poky, ty tam máš oreo. Já se úplně rozplývám, to je nádherný, tak jdem chutnat, když se nám to úplně rozteče. Počkej, a tady máme teda tu rybičku. Jo, jasně, vevnitř jsou ty fazole. Ty vole, no a tady ukáž. OK, to já miluju maču. Mačová zmrzlina, nejlepší věc na světě. A k tomu tajaki s fazolema. Co já normálně fazole rád nemám, ale prostě cokoliv japonskýho, korejskýho s fazolema 10/10. Tak ta jasmínovou, to je hyper dobrá. To je jako moje tělo, když je 30 000 stupňů venku, je přesně tohle to, co potřebuje. My žijem sen, káno. Nemůžu mluvit. Sen, káno. My žijem sen, kámo. Co to máš? Máš ještě hlad? Koho napadlo točit 5 desertů? 5 desertů. Ne v jednom dní, ale v 5 hodinách. Kámo, já umíchám. Já bych si ještě něco dal. Proto tady máme poslední lokaci, kterou mě doporučilo zase strašně moc lidí. Jsme v samotném centru Prahy. Žádný ruličkáři tu nejsou, jo. Nevím, co ten Janek furt má. A je tady extrémně narváno, takže podle toho můžete soudit, že to bude značně populární podnik a asi nejvíc vizuální produkty, jaký jsme tady dneska měli. Tady odsud jsem jednou desert dostal a byl jsem z toho úplně nadšený. Měl jsem nějaký tenkrát narozeniny nebo něco. Mají podle mě nejhezčí deserty, které se tady jako v Praze dají koupit. A jaký jsme si vybrali, se dozvíte až doma. Jdeme někam, kde je chládek a méně lidí. No, protože Černá Madonna je kousek od Prašní brány, tak vám tady ukážeme zajímavosti, protože to žádný youtubeři nedělají, že jo, v Praze, nevím proč, ale hele, Prašná brána a tady má kovy někde kancel. Musíme zjistit, kde. Já už jsem byl jednou vevnitř, ale nevím, kde to je zvenku. Počkej, musíme to tady vystalkovat, anebo to je tady v tom baráku. Jo, to je tady nad náma, kámo, přímo tady nad náma. Kde se dá zazvodit na kovyho? Kde je ten zástup fanoušků, co tady na něj čekají? Čekáte na kovyho, že jo? Asi. Jasný. Hej, kovy, kde se flákáš? Já to tady za tebe musím vyřizovat tvůj biznis. Ty flawless interakce, jak točím video a najednou se jdu fotit. No jasně, že jo, vole, to je přímo tamhle, nad fanouškama, kteří tam čekají. Vyškově je jak Casey Neistat, prostě lidi ho chodí stalkovat. U mě nedohledáte, já doufám, že kovy teď tě bude nadávat. Že prostě jsem líknul, kde má kancel, ale tak to snad je jako... Já jsem to našel podle toho, co on ukazuje ve videích, toto není ostuda. To jako jsem nepodved nikoho, doufám. Za 10 000 kliknu jeho adresu kovy. DMs open. No jak nádherný to vevnitř bylo, už jste viděli. Já jsem ale rád, že jsme doma. Moc Prahy na mě dneska už, jako moc.
kámo, ne. Už nikam nejdem. Ale vzali jsme ty nejvíc jako hezký prostě deserty. Tenhle konkrétně zavedli v koronaviru a jmenuje se virus. Ty jsi vzdělaný člověk, tohle je nějaká jako molekula nebo něco koronaviru, ne? Já jsem psycholog. Tady ty to budou nějaký ty chemický vazby. Já ti řeknu, jak se ten cítím, ale to je tak jako všechno. Takže si užij svůj koronavirus. Tak tady máme něco, jehož název jako říkat asi nemusím, je to prostě jablko. Já budu překvapený, když to reálně nebude jablko. Baby kokos, ten vypadá moc hezky. A pak tady máme, myslím, že to bylo lísko oříškový mus se zlatou třešničkou nahoře. Určitě to není třešnička, je to něco zlatýho. Ty chceš zlatou oříšku. Kámo, nemůj zlatou třešničku plepským s Číbrnym. Já tě kámo platím až moc, jestli jsi jako zvyklý na to, že vole, tady jako jdeš doma zlatým příborem. Ale jako hele, tohle když přijedete do Prahy a vezmete tam kohokoliv, tak nemůže být naštvaný, protože tohle je prostě vizuálně nádherný. Když předtím neměl 5 dalších cukráren, tak nemůže být naštvaný. To máš je fakt přejedený. No hele, v jabku očekávám jenom pecky a prostě jádro, jo? Počkej, tam jsou reální jabka. Což podle toho názvu dává jako smysl. V koroně očekávám jenom problémy a ekonomickou krizi. Z tohohle vylítne netopír, kámo. Koukej na to, kámo. No a kokos ten jako nemůže vypadat reálnější než kokos. Hádám, že to bude chutná. Běžně z jeho kokosu roste ananas? No jasně, to nikdy neviděl. Tyve, jak je to i plněný, ne? Oho. To je strašně fresh. Máš to rád? Dať mi jim už ne. Jako tohle je rozhodně to nejtradičnější, jako ty zákusky, co tady dneska máme, i když je to koronavirus, tak prostě jsou podobný nejvíc takovým těm jako českým, víš, hodně smetany, hodně čokolády. Jo. Takže to znamená, že jsme se to měli fakt variabilní, asijský, český, trdelníky, který nebyly, donaty, kronaty. Já jsem spokojený, dejte nám vědět, co vy, a dejte nám vědět, jestli chcete více videí. Jaký to bylo? Kam už nechci sladký ani vidět.